Hele, ale už je to trapný. Dušane, než jsi odjel, byl jsi dobrej. Vítám vás už u třetího tutoriálu a bude to na výtah, o kterých jste si hodně z vás psalo. Takže, dáme se tři výtahy. Normálně se dostanete nahoru tím, že budete pravým tlačítkem klikat na minecart nad vámi a vystoupíte tak, že si překliknete na tady ten minecart a zase pravým vystoupíte a se skočíte už jenom normálně dolů. Na to už nic moc složitýho není. A teďka si ukážeme, jak si to zkonstruovat. Budete na to potřebovat jenom tady těch pět věcí, takže blok, to je jedna věc, druhá věc je rail, což jsou kole. Další je slab, to vám ukážu nahoře, na co budete potřebovat. Další je žebřík a poslední je minecart. A dolů na to doskočiště vám bude stačit, to vypadá pěkně. A dolů na to doskočiště vám normálně bude stačit jenom kbelík vody, nejlíp 3, abyste se dobře trefili. A teďka vám ukážu ten systém, jak se tam zasekne ten minecart. Vždycky si dáte jenom takhle ladder, což je žebřík. Na to si dáte takhle ten blok minecart a podkopnete a tím vám to spadne na ten žebřík a tím, že je tam ten žebřík, tak ten minecart nepropadne a vy se na něm udržíte. No a takhle už to budete klást jenom nahoru. Jinak jediná věc, co byste tady o tom měli vědět, je, že nemůžou mezi tím být víc než 4 bloky, jinak byste tam na ten minecart nedošáhli a zůstali byste vyviset. Někde uprostřed toho výtahu. A ještě si uděláme teda jeden takhle schod. To je moc. Uděláme si to třeba takhle. Tak, abyste neříkali, že jsem to ošulil, že to je moc krátký. Tak. A teďka už si to jenom jednoduše kolem toho minecartu obestavíte. Dobře, takhle ne. Ne, já si to nechci zrušit tu řadu. Dobrý, teďka už si to kolem toho jenom takhle obestavíte a tady ten blok poslední vyměníte za slab. Je to hodně jednoduchý, takže to postavíte určitě i bez kreativu. Určitě by i bez kreativka, protože si vedle toho můžete postavit třeba druhou nějakou. Takhle si tady použijete ty slaby a hodíte si semka. Počkat, tady to jsem neudělal moc dobře. Hodíte si semka takhle, si semka hodíte, slaby, tak, proč to nejde? Jo, takhle, jasně, hodíte si semka slab a hodíte si na to minecart a to je ten způsob, jak se dostanete ven, nepropadnete dolů, protože kdybyste tam měli žebřík, to můžu ukázat, protože i tak to bude hodně krátký díl, protože kdybyste tam měli žebřík a na to si to takhle hodili, Tak. A přemístnili se tady z toho na to, tak by jste měli propadnout. Takže takhle propadnete, když byste potom chtěli vystoupit, jasně. Když byste chtěli vystoupit, takhle ještě nepropadnete, ale kdybyste se chtěli nějakým způsobem dostat ven, tak musíte zmáčknout pravý. Já mám fly, takže nevypadnu jenom kvůli tomu. A teďka, kdybych se chtěl dostat ven, tak takhle propadnu a kdybyste to měli hodně vysoký, tak by to nebylo moc dobrý, páč byste se zabili, takže z toho důvodu je tady ten slebík. Tady je ten slebík. A tady takhle je ten minecart a normálně, když už se tam teleportnete teď, tak už nevypadnete. Tak, jinak tady dole si uděláte nějak tu deskokovou plošinu, třeba takhle 3x3. Hodíte si semka jednu vodu, semka druhou, semka třetí, semka čtvrtou a takže na to budete potřebovat dokonce 4 balíky vody, ale vlastně 2, protože si můžete udělat zdroj a z toho si to brát nekonečně. Takže to by bylo pro tady ten díl všechno, jinak nezapomínejte, že máme už Facebook stránku, na který si můžete hlasovat, v různých otázky tam pokládám a tam můžete hlasovat, jestli chcete, abych točil třeba z toho nebo z tamtoho. Nebo zase třeba, co chcete, aby bylo v dalším tutoriálu a tak dále, takže bych se na to určitě bejt váma podíval. No a já vám děkuju, že jste se koukli na tady to video, pokud se vám to líbilo, tak dejte like.
Okomentujte ho, pokud nevíte něco, tak se mě určitě můžete zeptat, já vám vysvětlím buď tady k tomu tutoriálu, nebo k tomu předchozímu, nebo ještě k tomu předchozímu vám něco vysvětlím. A to by bylo teda už pro dnešek vážně všechno a já se těším, že se s váma zase uslyším u nějakého jiného, buď tutoriálu, anebo úplně u něčeho jiného. Tak čau!